Lezecká pyramida, závěsná houpačka nebo třeba oblíbená lanovka. Všechny tyto herní prvky najdou děti na novém hřišti v lokalitě Podzámčí. Novému sídlišti, které tady vyrostlo, hřiště citelně chybělo. Nové dětské hřiště v Podzámčí, které v uplynulých dnech začalo sloužit veřejnosti, přišlo město zhruba na 2 miliony korun. V této lokalitě dětské hřiště citelně chybělo, protože zde vzniklo poměrně dost nových bytů a děti si v podstatě neměly až tak kde hrát. Můžeme ještě říct, že dětských hřiště je ve městě přes 70, takže to samozřejmě i vyžaduje vyšší součinnost technických služeb, které samozřejmě konají nutné revize na těch hřištích a staré. Podobné hřiště se zhruba stejnými náklady kolem 2 milionů korun by mělo v nejbližších měsících vyrůst také v nedaleké Roudničce. Technické služby s ním po domluvě se zdejší komisí místní samosprávy počítají ve sportovním areálu v ulici K Polabinám. Dětem z této části města zatím podobné hřiště schází.